Nebojte, nebojte, nezapomněl jsem na The Last of Us ani udělat tenhle ten pokec co nejnovějším pátém díle, ale jelikož vyšel o víkendu a já měl nějaké jiné plány, tak jsem se k tomu dostal až teď. Pojďme si ale tedy probrat pátý díl a to se spoilery. Jediné, co vám bez spoilerů řeknu je, že to byl opravdu povedený díl, který si šel tak trošku svou cestou zase, i když docela věrně pořád adaptuje určitý části hry. A samozřejmě se pokusím i vyhnout následným spoilerům, co by se mělo dál dít podle herní adaptace, aby vy, co sledujete seriál a neznáte hru, jste taky nic neměli prozrazené dopředu. Pojďme tedy ale rovnou na to. Takže pátý díl nám začne menšími flashbacky, ne tak silnými, které jsme mývali v předchozích epizodách, ale jenom takými kraťončkými a to je do bodu, kdy tohle to povstání převrátilo Fedru, pomstili se jim a získali Kansas City do vlastních rukou. Přičemž ta hlavní záporačka strašně prahla po Henrym a Semovi a člověku opravdu zajímá, proč po nich prahne, co se tam opravdu bude dít a zbudí to ve vás ten zájem o to tajemství. Potom vidíme Henryho a Sema, jak spolu mají nějaký menší vztah, než si Henry všimne Joela a rozhodne se, že bude chtít jeho pomoct. No a potom se teda setkají s Ellie a Joelem a proběhne tam nějaká výměna, která je lehce napínavá s tím, jako co se bude dít, jestli Joel zareaguje nějak přehnaně, do toho je tam jako taková vtipná interakce i s Ellie a máme tu pěkné zbližování mezi těmito dvěmi skupinkami, mezi Henrym a jeho mladším bráchou Semem a mezi Joelem a Ellie. Tohle fungovalo podle mě na jedničku, stejně jako ve hře, kdy opravdu Joel úplně si nechce připustit to, že by si pustil k tělu další tyhle ty lidi, jsou pro ně jenom nutnou pomocí, aby se dostal z téhle situace a z tohoto města, zatímco oni si tak trošku užívají tu přítomnost, zvlášť sem s Ellie dohromady jakožto dvě děti v tomhle zkaženém světě. A do toho samozřejmě tu Kathleen stále pátrá po Henrym. Postupně se dozvídáme, co je Henry zač a tady jsou nějaké první větší změny to, že Henry vlastně se samem patřili tady do té komunity těch lidí a že jsou tady ty důvody, proč po nich jdou. Nejdřív se dozvíme, že teda byl krysou, což se samozřejmě Joelovi nelíbí, ale na druhou stranu to do budoucna krásně rozvíjí určitý zrcadlení s Joelem, který se součtuje později v té fázi příběhu, o které teďka nechci ale nic říkat, pokud jste nehráli hry. Každopádně to ukazuje, že Henry sice dělá špatné věci z nějakého morálního pohledu, ale na druhou stranu je to naprosto poch... Jeliko jelikož se snažil jenom ochránit a udržet na životě svého mladšího bráchu a udělal to z lásky k němu, což víceméně ukazuje to, jakou sílu má ta láska samotná a je to jedna z těch věcí, kdy to opět slouží jako určitý zrcadlo a obraz pro Joela, v tom příběhovém významu. To samé jsme viděli s Billem a Frankem ve třetí epizodě. Takže je super, že tvůrci seriálu dodržují tyhle určitý Zrcadla k Joelovi, který nastavují ty postavy, které postupně setkávají. A i zde to nebylo vůbec zklamáním. Co mě lehce zklamalo, tak bylo že když šli do těch tunelů, tak tam nějak extrémně moc nebojovali. Chápu, že si ty nakažený nechávali trošku na ale myslím si, že jedno malé setkání třeba s jedním nebo dvěma nakaženými by vůbec nebylo na škodu a jenom by to dodalo té atmosféře těch samotných tunelů. Ale možná je to čistě jenom můj pocit z toho nějaká moje myšlenka, že si říkám, že opravdu škoda, že jsme tu neviděli viděli nějaký menší aspoň setkání, ale není to nic, co by nějak zásadně strhávalo ten díl. Moc se mi líbila ta část, kdy Ellie se samem se zbližují u toho stolku, zatímco Joel se zbližuje s Henrym a říká mu přesně, co se stalo a jaká je pravda s tou Kathleen. Což teda musím říct, že byl opravdu uspokojivý důvod, proč vlastně Kathleen tak moc chce najít Henryho a sama. Říkal jsem si, že je to možná trošku přehnaný, že úplně nechápu, proč se to tak děje a že to nepůsobí organicky, ale nakonec přišli s geniálním, skvělým důvodem, proč tak moc prahne najít tyhle ty a chce zabít, a dávalo to perfektní smysl, a dotvářelo to tu celou situaci. Samozřejmě, oproti hře je tu určitá změna, a to, že jsem měl leukémii a že je teďka neslyšící. Což upřímně jako přidalo určitý prvek zranitelnosti pro jeho postavu, což je určitě super a že se člověk s ním začne mnohem víc soucítit i tady s těma dvěma bráchama díky tady té hrádce. Na druhou stranu si říkám, jestli to není trošku zbytečná chyba, jestli se tady až moc nesnaží na pilu dotknout všech nějakých témat přes LGBT queer komunitu až pro postižení lidský a další věci a jestli to tady není až tak trošku zbytečně lehce navíc natlačeno, ale možná je to jenom nějaký můj pocit z věci. Ale osobně jsem s tím potom po nějaké době vůbec neměl problém a vlastně se mi celkově líbilo to samotné zpracování. Byla tu i oblíbená pasáž ze hry se sniperem. To, v... to je úplná píčovina, ne? Ale proč tam dávají? Která teda uh, si zase pěkně pohrála s tím očekáváním, s tím, jak to bylo ve hře a jak to převrátili na ruby tady v té situaci což musím uznat, že se jim opravdu podle mě dost povedlo, zvlášť po tomto finální setkání s Kathleen a se samým Henrym, a co se tam odehrává, to, že Henry se chce obětovat, chce, aby zachránili toho, jako jeho brášku s Ellie a tak dále. A moc se mi líbilo i Joel, jak tam na tu celou situaci reagoval. Jak šlo vidět, že byl opravdu hodně nervózní, když Ellie byla v nebezpečí, když tam střílel a to podle mě prodali opravdu moc pěkně. No a pak samozřejmě tam je ta epická scéna, kdy tam začnou vylízat desítky nakažených a hlava nehlava tam všechny začnou vraždit a to bylo opravdu něco úžasného. Měli jsme to nastíněno v předchozí epizodě, tady se to pěkně zúčtovalo a bylo to opravdu epické, drsné a člověku z toho běhal až mráz po zádech, fakt to bylo jako hodně, hodně silný. Přičemž tady byl i ten dětský klikr, což bylo taky takový dost nepříjemný a vlastně to podtrhlo trošku a lehce tak jako nepřímo nastínilo to, co se později stane se samem. A to samozřejmě, že se odhalí, že je kousnutej. Tady se mi opravdu líbilo, že oproti hře to zase třeba řekl Eli. A měli jsme tady tu unikátní situaci, kterou jsme ve hře nemohli vidět, že Eli se snažila zachránit sama a bylo to takový srdcerivný, takový moc pěkný a tak trošku to nastínuje věci do budoucna s tím, co Joel plánuje, že ho s Ellie, že s její krve chcou udělat lék a jak ona se okolo toho cítí, jak ona v sobě vlastně vidí nějaký to břemeno toho, že v sobě má protilátky a další věci. Takže myslím si, že skrz tohle to, to bylo opravdu docela chytrý moment a takový pěkný mezi těma dvěma postavama a pěkně rozvinul i samotnou Ellie jako postavu, takže tohle extrémně kvituju. Také dle mě bylo velmi povedené to, jak Joel s Henrym se bavili o tom, že uh, můžou jít teda s něma a že společně se dostanou do Wyomingu, že ho dovede třeba k tomu svým bráchovi a tak dále a že prostě Joel už si k ním našel nějak tu cestu a byl připravený na to, že spolu budou cestovat a bude to v pohodě, že si můžou věřit a o to víc je takový zklamávající po tomto finále, co se stane se Samem a Henrym což bylo podle mě dost věrně udělaný oproti hře a myslím si, že to bylo dobře, protože fakt ten moment ve hře je dost dobře zpracovaný, že sem napadne Ellie, Henry se bere Joelovi bouchačku a musí být von, kdo zabije toho Henryho. Což tady upřímně to mělo ještě podle mě trošku větší váhu, když se dozvídáme, že Henry tady není takový BDS, jako byl v té hře, který je schopný prostě likvidovat lidi, nemá problém se zabíjením, ale vlastně se dozvíme, že napřímo nikoho fyzicky nikdy nezabil, že nikdy neudělal tak násilný čin a přežíval hlavně díky tomu, že byl informátor a Díky tomu byl zaopatřený Fedrou. Takže tohle bylo podle mě taky hodně chytrý tah, kdy to víc potrhává tu bolest toho samotného Henryho, kdy poprvé prostě někoho takhle zabije zbraní a je to jeho mladší brácha. A jelikož to byl ten jediný důvod, proč žil, aby se o něj staral v té apokalypse, tak nakonec neměl důvod dál žít a ukončil to. Pokud mám říct pár věcí, co seriál vynechal a co mě trošku mrzí, co se mi ve hře opravdu líbilo, tak jsou tu dva momenty. A to, když je celá ta skupina v hračkářství a jsem si tam prohlíží jednu figurku Gundamu, prostě mecha figurku, nějakého obrovského bojujícího robota a Henry mu na to řekne, hele, nemůžeme se boutáhat zbytečný sračky, znáš ty pravidla, bereme sebou jenom potřebné věci a hračky prostě na to není místo. Což tak trošku vykreslil, jak je ten svět temný a drsný pro ty děti a jak se musí řídit nějakých pravidel a nemají pořádně čas si užívat to dětství plnohodnotný ani skrz takový maličkosti, jako je právě hračka. A do toho se to později zvyužije, když Elí vezme tu hračku pro Sema a dá mu ji později, den předtím, než vlastně se promění. Což je taký pěkný symbolický, plus potom uh... No, nebudu nic říkat, to by bylo asi pro zrazení nějaký do budoucna. Každopádně tenhle ten moment s tou hračkou podle mě byl dost povedený ve hře a nevadilo by mi, kdyby se jim podařilo ho zakomponovat do hry, kdyby třeba v tom dětském bunkru, kde byli, řekl Henry něco podobného, jako že hele, nemůžeš si sebou tady brát tu hračku, co tady je a Ellie ho pro ní vzala. Tak si myslím, že by to bylo dost, dost fajn. A další věc je, že tam je tam jeden moment, kdy Joel pomůže Henrymu, Semovi a Ellie se dostat nahoru, ale upadne žebřík a on se nemá jak dostat nahoru a Henry se prostě rozhodne Joela tam nechat, protože potřebuje prostě zachránit svého bráchu. A je to takovej temný moment, takovej trošku zrácovský, že si člověk řekne, ty vole, ten Henry to je prostě hajzl, chápu, že prostě Joel nikomu nechce věřit na druhou stranu, ale Henry ho chápete, proč chce ochránit bráchu a je tady ještě pěkný moment v tom, že Ellie se rozhodne skočit dolů za Joelem, že ho v tom nenechá a společně tím projdou. Ale následně se Henry vykoupí, když Joel s Ellie skočí do řeky a jsou omráčeni a nakonec se probudí na pláži a jsou tam ti dva a vlastně Henry nakonec si pomohl zachránit, když byl v tu správnou situaci a tak nějak si dokážete odpustit. A tohle mi přišlo, že dodávalo určitou nuanci tomu světu, že opravdu tady každý snaží kopat hlavně sám za sebe a ochránit ty svoje nejbližší a nebudou kvůli vám riskovat, stejně jako vy byste neriskovali kvůli ním, protože Joel sám moc dobře ví, že být v podobné situaci tak pravděpodobně udělá to samé. Takže to byly takový menší nuance, které ve hře přidávali tomu světu trošku větší, temnější hloubku a jsou to zase věci, které se mi ve hře líbily víc a je trošku škoda, že tady nebyly zakomponovaný. Ale pořád, jak říkám, se mi strašně líbí, jakým stylem to adaptují, jakým stylem tady přidávají nové věci, ukazují nám trošku jinou stránku toho světa. A tím, že je to tak odlišný a oboje zachytává trošku jiný feel a má něco lepšího a něco horšího v sobě, tak jsou to podle mě dvě úžasné verze toho příběhu, které fungují vedle sebe a. Opravdu mi to dává pocit, že ta adaptace seriálová je svoje speciální dílo a ze hry nebudu mít stejný feel jako z toho seriálu a z toho seriálu nebudu mít vyloženě stejný feel jako z příběhu v té hře což je fakt za mě skvělý a samozřejmě ne každému se můžou líbit tyhle změny, někomu se může mnohem víc líbit příběh ze hry, nebo naopak někomu se může mnohem víc líbit příběh ze seriálu, ale mě se líbí obě dvě verze dost silně a moc si to užívám. Dejte mi vědět, co vy jste si mysleli o téhle té epizodě, jak vás překvapilo, co se stalo s Henry a Semem, pokud jste hry nehráli a nevěděli jste, jaký mají osud a tak dále. Určitě jsem dost zvědavý na vaše pocity a za mě je to opět parádní díl, moc jsem si ho užil a ke konci mě to silně, silně dojalo. Takže uvidíme se zase za týden v pondělí a to u další epizody Last of Us. A to by bylo zatím všechno pro tohle z to video. Nakonec samozřejmě děkuji všem úžasným členům, kteří podporují tento kanál finančně. Jmenovitě Denisi Jotovi, Jakubu Stecovi, Aquatamovi, Štěpěna, Tomáši Herodikovi, Petru Stecherovi, Azikovi 256, Perňovi 182, Pítr Skosplej Hatovi, Tarovi a Robertu Pilatovi. Mějte se a někdy příště. Zdarec.